Teda zase přijedem dřív, tak si můžeš hrát celý den zítra. Ale potom v družině. Jo, do 12. Taťko, a kde jako to je napsané? Já jsem to nenašla. Jdeš kolem akvária. Ne, když vyjdeš z šatny, jako směr třídy. Vyjdeš z šaten a dáš se doprava, jsou dveře do chodby, že jo, nebo co to je? Jakoby k východu. Jo? No, máš 35 po pravé straně, projdeš futrama, odbočíš doprava, tam je napsáno, kde kdo je. Na těch nástěnkách, jo? Ne, na těch dveřích nalepených, vlevo a vpravo byla cedule. Na jakých dveřích? No to jsou dveře, jak je ten panák skákací. Aha, já